den. V případě, že střílíte taktické závody nebo disciplínu LOS nebo IPSC, často vás pravidla donutí, že na startovní pozici začínáte zády k terčům a s rukama v nestandardní poloze. Je dobré tedy to trénovat. Když máte ruce nahoře, tak samozřejmě nahrábnutí zbraně a tasení je trošku odlišné, než když máte ruce standardně podél těla, a zároveň je důležité dodržet bezpečnost. Tedy ideální je, abyste se točili směrem za pouzdrem a tasili zbraň až ve chvíli, kdy máte ruce a svoje tělo v bezpečných úhlech. Vzniká totiž nebezpečí, že budete-li se točit na druhou stranu, tedy přes stranu těla, kde nemáte pouzdro, můžete vytasit zbraň dřív, než dosáhnete o něk bezpečných úhlů, a můžete tak namířit na rozhodčího, popřípadě na případné diváky. Tak, teď si ukážeme samotné cvičení. Samozřejmě nabijeme zbraň směrem k terčům. Ideální je, když máte timer a startujete na signál. Jak vidíte, cvičení je to poměrně snadné a myslím, že tato technika se vám určitě bude hodit.